Ilyen baromta. Tak ještě víš, že nehráli, kolko jdu tam s Stropkou. Stropkou. My jí dáme. No to jsem zvedal. 5-4-0. Jde o to, jak hrají vnuka, jde o to, jak hrají vnuka. Jde o to, jako hrají sa teraz. Já bych tady nám to nepovedal. Příprava. Příprava. A kdy nám začala vlastně lidat? Řekni mu, Miro, od něho. Čo uvidíme? Také lietalo tupaně. Já jsem pán. Já jsem pán.
きます。あ、すごい。Yeah.
To jest randa na tacza. Nie. Idziesz! Do nich! Cia! A co tu kichasz? Dżaję drukalice. Dżaję drukalice. Szak. Halo. Baví tak točit. To proč točíš? Třikrát či čtvrtýkrát takto. Thank you.
Ciao, Debra. Sunt zavidul în altă aceea.